Čau lidi, moje jméno je Jonáš a ano, i v dnešním videu se jdeme podívat na to, kolik obsahu jsou influenceri schopní obětovat reklamě na svém Instagramu. Vím, že dost často okecávám různé věci, tak to dneska nechci zdržovat, ale vím to tou nejkratší cestou k cíli. Třetí video na tohle téma, další dva lidi, třetí vlna. Je to jednoduché. A tak myslím, že je čas teďkon podívat na tu třetí vlnu. Na ty, kteří nezačínali na YouTube. Jejich sláva se odehrává úplně někde jinde. YouTube sice mají, ale berou to jako svůj sekundární kanál, takže kdyby o to přišli, tak se vlastně v jejich životě až tak moc nezmění. A jsou to oni. Jsou to tiktokeři, jsou to muzeři, jsou to tvůrci, kteří vytváří content na úplně jiný sociální síti. Na síti, kterými starý už prostě nerozumíme. Jako nechci vás tady strašit, děsit, nebo vám připomínat, že jsme starý. Stárneme všichni. Jen on de Mikula na TikToku asi ne. Dneska jsem zjistil, že mu je 31 a když jsem hledal jeho Instagram, tak to, co jsem našel, za mě úplně Instagram nepřipomíná. Ale no hate, takže tady najdeme někoho trochu jinýho a myslím si, že je úplně jasný, který dvě osoby tady vybereme. Za mě, za holky to je Mína, za kluky Adam Kajumi. Podíváme se na jejich Instagramy a prohlídneme si, kolik reklamy dělají, na co tu reklamu dělají a jakou reklamu dělají. Ale znovu připomínám, tyhle videa netočím proto, abych komentoval, jakou reklamu dělají, jak ta reklama vypadá a jestli to dává smysl vzhledem k publiku, který mají. Prostě se jenom pojďme podívat na to, kolik té reklamy na tom Instagramu dělají. Pravidla jsou furt stejný. Od 5. 4. 27 fotek, nejdřív Mína, protože je dáma, potom Adam Kajumi, protože je ten, kterýho tady s ní budeme porovnávat, protože dělá stejné věci na stejné sociální síti, protože oba dva hodnotím jako tu třetí vlnu influencerů. 5. 4. má Mína fotku s Adamem Machem, od tý začínáme jeden počítat 27. Tak 27. fotka Míny by měla být 28. ledna tady s nějakou slečnou, kterou neznám, a od tý bychom mohli začít. Takhle, nechci nikoho soudit, ani si hrát na vědmu, ale myslím si, že tohle bude hodně rychlý, protože fotka s kamarádkou, fotka s starým, Míno, o co jde, chápu, hráli jste v Ordinaci a je tohle reklama pro Ordinaci? Ordinace si podle mě tam zavolala proto, aby vlastně udělali reklamu na seriál, který sledují hlavně maminky a pustili si to i ty mladí, ale tak jako tak to není označení jako reklama a zase, když je to herec hrající v seriálu, i když ona teda není herečka, tohle je tak to nebude zas tak jednoduchý. Byť jsem na tím nikdy nepřemýšlel a podle mě jsem to nikdy v životě neřešil, tak má honorář za to, že se objeví v seriálu. Logicky ten seriál ukazuje na svém Instagramu. Vlastně by mě zajímalo, jak tohle to budete vnímat vy, protože za mě to reklama není. Já když jedu na koncert, já když natočím YouTubeový video, tak to vlastně taky sdílím. To stejný, když moji kamarádi herci se objeví v nějakém filmu, tak to vlastně taky sdílej. Na druhou stranu dělají reklamu tomu filmu, tak jako ona dělá tady reklamu Ordinaci. V dalších třech fotkách. Jako tak klidně to považujeme za reklamu. Reklamu na seriál, v kterém hraješ. Ale podle mě tohle je ta nejméně škodná reklama. Když se zaměříme na to, že člověk propaguje seriál. Nebudem řešit, jaký seriál propaguje, ano? Ale dejte mi vědět, jestli byste toho viděli nebo neviděli jako reklamu. Další fotka máme z Dubaje. Další fotka z Dubaje a další fotka z Dubaje. Očividně byla Mína s přítelem v Dubaji, což podle mě vidíme i na dalších třech fotkách. Konkrétně vlastně na dalších 6 fotkách. Dobře. Na dalších fotkách. A vypadá to, že si prostě udělali jenom výlet. Hele, odpočívat je důležitý. No, pak tady vidíme 16. února Mínu, jak dává pusu kytičce, Mína, co se kouká do objektivu a Mína, co se směje do objektivu. OK. Pak tady máme Mínu. Mínu s kamarádkou na škole a Mínu samotnou. Pak tady máme Mínu s týpkem. Máme tady Mínu s týpkem a dvěma kamarádkama. A opět týpka máme u Míny na profilu. A Mína tam s týpeškem dělá reklamu na to, že budou v Paládiu. Ale znova, když mám koncert, propaguju, že jdu na koncert. Když youtubeři jezdili na takový ty YouTube campy, propagovali, že jdu na YouTube camp. Když Mína má akci, kde ji můžete potkat v Paládiu,
tak bych to nehodnotil ani tak jako reklamu. Prostě čau lidi, pojďme se potkat a uvidíme se tam a tam. Jsou podle mě horší věci, které jde propagovat na svém Instagramu. Jedem dál. Tady máme Mínu v McDonald's oblečení z Palladia. Mína nebyla ambasador McDonaldu, takže si to nejspíš koupila, protože jí to líbilo. Kéž by si ostatní influenceri kupovali to, co se jim líbí a nečekali, až jim to někdo pošle zadarmo. Mína potkala Adama Macha, to je 27 fotek. Tohle bylo asi nejrychleji shrnutých 27 fotek. I kdyby jsme byli extrémně zlí, takhle. Nebudu říkat, že jsem to čekal, nebudu říkat, že záměr všech těch videí, co točím, je poukázat na jednu jedinou věc, ale pojďme se společně v tomhle videu zamyslet nad jednou jedinou věcí. Když se nad tím zamyslíte, co jsem vám právě teď ukázal, tak i kdyby jsme byli hodně zlí, tak tady máme 3 fotky jako reklamu na ordinaci a jednu fotku jako reklamu na to, že Mínu najdete v Palladiu, což by byly 4 fotky z 27. Když se nad tím ale zamyslíme, tak Mína vlastně nedělá na žádný výrobky reklamu. A já nechci říkat, že záměr téhle trilogie bylo poukázat na jednu jedinou věc, anebo tady upozornit na to, co se děje a neděje na Instagramu. Ale když jste si tohle video zapli, věnujete mi svou pozornost, tak bych se s váma přece jenom rád o jedné věci pobavil. Všimli jste si, že někteří youtubeři rádi propagují určité věci. Beauty blogerky sdílí téměř vše, protože je to jejich práce. A pracovat dneska člověk musí. A jiné influencerky sdílí vlastně to, za co dostanou, to, co jim doplňte sami. Pak jsou tady lidi, kterým se často podle mě smějeme nejvíc. Mňuzeři, tiktokeři, lidi, kteří absolutně nic nedělají. To, co vytváří, nemá přece přidanou hodnotu. No jo, ale když se podíváme na jejich Instagram, a já třeba se pletu a Adam Kajumi nám to vyvrátí v tomhle videu, ale zatímco jsem viděl Mínu, tak mě to jasně přesvědčuje o jedné jediné věci. My se jim smát můžeme, ale oni na tom Instagramu jsou zatím nejupřímnější v lidskosti k nám, jako sledovatelům, ze všech. Protože i já tam cpu reklamu, byť si dost zakládám na to, aby to furt sedělo k mý osobě, tak jak už z předešlých videích víme, ne všichni to mají tak nastavený jako Jonáš. A zahlcují svoje fanoušky informacemi o něčem, čemu třeba sami ani nevěří, jenom protože jim zaplatili. Ale spíš bych se tady chtěl trochu jako pozastavit nad tím, že jsou tvůrci, kteří dělají, co je baví, tak jako všichni ostatní, ale nemají zapotřebí nás zahlcovat reklamou. A třeba nám to Adam Kajumi vybrátí. Chce to fotku z 5. dubna, našel jsem fotku z 1. dubna, protože ta předchozí byla ze 7. dubna, napočítám 27 a jdeme se podívat na to, jestli platí to, co jsem před chvilkou řekl. Matika je těžký řemeslo a já se teda možná pletu, ale fotka, kterou vedle mě vidíte, je Adam s růží. Adam s růží z 12. ledna, měla by to být fotka číslo 27. Fotka číslo 27 je Adam s růží v obchodním centru Galerie Teplice a děkuje všem za to, že dorazili na jeho akci. Potom je tady Adam v Praze, který prosí, aby jsme označili nejtajnějšího kraše. Adam, který se ptá, jestli vypadá jak Aziat. Adam s Brindákem, který prosí svoje fanoušky, aby napsali svý nejoblíbenější jídlo. Jasně, já chápu, že určitým lidem se někteří lidi smějou, protože ty popisky a určitý jednání některých osob si říká o to, aby byli terčem výsměchu. Ale dneska jsme tady o to, aby jsme hodnotili počet reklam a ne ty popisky. Jo, ale je to dřina i pro mě. Přece jenom budeme to z 27 a číst tady tyhle popisky. Drž se, Jonáš. Potom tady máme fotku s slečnou Karen. Jsem se zastavil záměrně, protože bylo určitý období, kdy jsem měl pocit, že lidi fotící se s touhle slečnou by k té fotce měli psát spolupráce. Protože mi přišlo, že ona si pro ty followers jde hodně, ale ať tady máte trochu nějaký osobní názor a není to jenom takový jako plitký plkání do foťáku, ale zajímalo by mě, jestli jste tuhle slečnu sledovali, popřípadě sledujete a sledovali jste její dráhu, jak se šla pro followers. Já jsem osobně zastáncem toho, že lidi, kteří se s ní fotili, by měli psát spolupráce, protože to byla spolupráce za propagaci jejího Instagramu, ale přeji, bude ti přáno. Followers nezávidím a jedem dál. Další fotka je giveaway o tričko. Počkat, není to... Jasně. Jasně, když si, pokud se vybavíte, jak probíhají spolupráce a reklamy u různých influencerů, tak většinou označ někoho do komentářů, dej follow mě, dej follow značce a Adam to přesně píše, podmínka číslo 1, dej follow tý holce, podmínka číslo 2, označ 2 kamarády. Já vám říkám, že fotky s ní by se měly tagovat pod hashtagem spolupráce. To je bejt to ona, bejt to doopravdy off-white jako zadavatel, tak to vlastně reklama je. No a potom tady máme teda opět Adama v tričku. Opět Adam v Praze,
hlásí, že vysvětlo sluníčko. Adam vyjel do Drážďan a opět vyzývá své fanoušky, aby mu napsali do komentářů, komu se podobá. 1400 komentářů, o tom se já můžu nechat jenom zdát. Adam vyrazil na výstaviště v Holešovicích a ptá se, jaké město tohle lidem připomíná. Adam je na místě, kde 13.7. bude mít Markus a Martinus koncert. Adam dělá reklamu na svůj merch, že je stále single. Adam se fotí u zdi a hlásá, že konečně vysvětlo sluníčko. Adam Kajumi cituje track Milion Plus, možná se pletu. Adam Kajumi jako Drago Malfoy. Adam Kajumi opět jako Draco Malfoy. Adam Kajumi ve Vídni. Adam Kajumi je stále ve Vídni. Adam Kajumi se vrátil do Prahy, aby nám připomněl, že je stále single. Adam Kajumi se fotí ve své off-white mikině. Adam Kajumi vyrazil na Matějskou pouť a vyzývá své followers, aby označili tu nejsladší osobu. Adam Kajumi se fotí ve výtahu. Faninky nejspíš udělali, ano, Photoshop koláž Adamovi Kajumimu. Nevím, jak se Adam Kajumi skloňuje, tak se nezlob, Adame, jestli jsem to řekl špatně, ale Adam opět na výstavišti v Holešovicích, předpokládá Matějská, fotil se nám s vodníkem. Adam Kajumi se přišel do Holešovic pomodlit. Adam Kajumi dělá reklamu. Dočkali jsme se. Adam Kajumi dělá reklamu na Garnier, poctivě ji odznačil. Děkuju moc Garnieru za tuto možnost, nahoře placené partnerství s Garnier. Jedem dál, první reklama a poslední fotka je nápis, že změna je život. Adam Kajumi udělal jednu jedinou reklamu. Víte, já rozumím tomu, že někdo je terčem posměšku. Jsou lidi, kteří prostě jsou snadný cíl. Podívejte se na mě. Když chcete, tak mě urazíte raz, dva a je to úplně jednoduchý. A chápu, když jsem četl ty popisky těch fotek, že někteří si proto vlastně jdou. Na druhou stranu, když se zamyslíme nad tím, co jsme viděli v předchozích dvou videích, Mína nedělá na Instagramu reklamu. Adam Kajumi udělal jednu jedinou reklamu. Je to nejmíň ze všech kluků, který jsme tady v těch videích měli. A já neříkám, nesmějte se těm lidem, smějte se těm lidem, neříkám, nechci vám měnit nějaký názor na ně. Chci tady poukázat jenom na to, že oni nemají zapotřebí sdílet na svých Instagramech to, z čeho mají peníze a vnucovat vám cokoliv, co jim zaplatí. Jenom proto, aby si vydělali. Já vlastně teď, když jsem to dotočil a viděl, tak abych byl upřímnej, tak jsem rád, že tady jsou ještě lidi, kteří kdyby začali sdělovat světu nějaký určitý hodnoty, který mají smysl, tak by to bylo fajn, protože jejich záměrem není sdílet se svým followerem reklamu. Což se samozřejmě ne o všech dá říct, že jo? You know. No a to by bylo asi všechno. Tímhle tohle video končí, možná tím končí i ta série a my všichni se můžeme zamyslet nad tím, koho sledujeme. Můžeme zapátrat v účtech, kterým jsme dali follow, jestli doopravdy ty účty chceme sledovat a jestli to, co nám ty účty přináší, je něco, co nás posune, něco, co nás inspiruje, motivuje, a nebo nám ukazují jenom to, co nám chtějí prodat a vnutit, protože sami za to dostali zaplaceno. Vy se rozhodněte, koho chcete sledovat, komu věnujete pozornost a svůj čas, protože znáte takový ty keci, že čas je to nejdražší a nejcennější, co máme? Hele, víc už ho mít nebudeme, a jestli ho chcete trávit s lidma, kteří vám ukazují non-stop reklamu, budíš. Nebudu vám lhát, dalo mi to zabrat. Naštval jsem spoustu lidí a spoustu lidí mi napsalo, že je rádo, že tohle točím. A já jsem rád, že je někdo rád, že jsem tohle natočil a uvidíme, co udělá tohle video, ale díky za vaši pozornost, díky za váš čas a lidi. Doufám, že se brzy vidíme u dalšího videa na YouTube. Nevím ještě, o čem bude, nevím, kdy bude, ale snad jsem se nevidět zpátky. Mějte fajn den a moje jméno je Jonáš a já děkuju, že jste to dokoukali.